Takže dobrý večer. Víkend v plném proudu, táboráky plápolají, bazény chladí a včera večer jste mohli vidět premiéru muzikálu Rebelové. Konečně. A z pražských Letňan se tak ozývaly známé hity 60. let jako šmaria, bylo to velký. Je léto a hry na Indiány k tomu prostě patří. A pokud máte děti, tak mi absolutně rozumíte. Ale my vás teď pozveme mezi Indiány i profesionálně, protože se točí film s touto tématikou ve spolupráci s Primou a bude i TP a Karel Roden. Ahoj, domluvila jsem. Monika Bagárová se snaží být maminkou na 120% a teď se fanouškům na sociálních sítích pochlubila, že se stěhují. Jako pod sem? Jako kam? Nebo proč? Včera večer u táboráku na severu Čech jsme se bavili o tom, že jako pohoda, všechno zalité sluncem, pivo bylo, víno, buřty, šťastné děti, ale shodli jsme se na tom, že kdyby nám k tomu hrála Lucie, jako kapela Lucie, tak by to bylo nejvíc. Ale hele, není to zas tak nemožné jí letos v létě vidět hrát. Naordinovali si totiž pracovní léto a my je zastihli na koncertě na Moravě. A už i víme, kdo s kým spí. Málo co mi vydrží dlouho, ale je to vlastně už 30 let, co mě prostě na koncert Lucie utáhnete. Skoro. Jo? Tak kdyby vám ta porce showtimeu nestačila, tak se vidíme zítra. Pa.